Učitel hovoří z myšlenek učitele Petra Danova. Předkládáme slovo učitele všem bratrům a sestrám, jejichž duše jsou rozechvělé láskou. Jejichž rozum je ozářen věděním a jejichž duch se raduje z plné svobody. Protože, jak říká učitel, žije jen ten, jehož duše je rozechvělá láskou. Světlo přináší jen ten, jehož rozum je ozářen vědomím. A jen ten, jehož duch se raduje z dokonalé svobody, se může nazývat skutečným člověkem a bratrem lidstva. Život. Pramenem života je láska. Láska přináší plný život. Život se stává skutečným, až když člověk pozná lásku. Pokud člověk nepochopí lásku, nemůže pochopit ani život. Pokud nepochopí život, nemůže pochopit dobu, v níž život trvá jako nepřetržitý proces. Pokud nepochopí dobu, ztratí hudební rytmus života a upadne do disharmonických stavů, které ho učiní nešťastným. Tou největší věcí na světě kromě lásky je život. Život je plod lásky. Avšak láska a život nejsou jedno a totéž. V životě dochází neustále ke dvěma procesům. K budování a ničení. V lásce tyto dva procesy neexistují. Láska je něco čistého a jedinečného. V životě ty dva procesy existují. Život bez lásky nemá smysl. Takový život je jen řetězem utrpení, pádů a opětného zvedání. Život se nemůže projevit bez lásky. Život bez lásky neexistuje. První cesta, po níž život vykročí, je láska. Žít znamená mít rád. Co je smyslem života? Milovat a být milován. Život představuje úsilí ducha projevit se ve vnějším světě, tedy na periferii skutečného života. Když se duch projeví na periférii a začne svou práci, říkáme, že se projevil ve své základní podobě jako dočasný život. Dočasný život je ale jen stínem skutečného života, nejmenší projekcí celkového života. Věčný život obsahuje bezpočet možností. Dává veškeré podmínky pro rozumný růst. Pod celkovým životem se rozumí společná světová duše projevující se v celé živé přírodě. Naše duše jsou částmi této veliké duše. Aby se projevil veliký princip života, musí přijmout jakoukoliv formu odpovídající jeho úsilí a pohybu. Úsilí to je rozumný vnitřní podmět, pohyb je jeho fyzické vyjádření. Život se neprojevuje v jedné, nýbrž v nekonečné řadě forem. Když se jich spojí více, aby vytvořili jednu větší formu,
Říkáme, že život je rozumně organizován. Nižší formy se pak snaží dát výraz vyšší formě. Život se nikdy nepřeruší, je nekonečný. Vnější formy se rozpadávají, ale život pokračuje. Nic ho nemůže narušit, je silnější než smrt. Je svobodný, nepostižitelný a nepřetržitý. Nic ho nezastaví. Věčně bude vcházet a vycházet. Pokud se život nevlévá dovnitř a nevylévá ven, člověk se nemůže spojit s okolním prostředím. Život v nás je dokonalý. Požitky, vášně, nesprávné myšlenky a city však omezují jeho přirozené projevy. Život může být jenom dobrý. Špatný život neexistuje. Je omyl říkat, že život je třeba zlepšit. Život sám o sobě není ani dobrý, ani špatný. Život může mít nějaké příměsi, ale nemůže se zlepšit nebo zhoršit. Život vychází z Boha a zase se k němu vrací. Proto je ve své podstatě absolutně čistý. Jenom změny, které se do něj dostanou, mají za následek špatné následky. Pak se mluví o životě světském, duchovním, dočasném nebo věčném. Ale život sám o sobě není ani světský, ani duchovní. Když člověku žije živočišný element, život se stává světský. Když v něm žije rozumnost, stává se duchovní. Život člověka se liší od života ostatních tvorů mírou rozumnosti. Ostatně slovem život se rozumí rozumnost. Kde není rozumnost, není života. Kde je rozumnost, byť slabě projevená, tam je i život. Rozumný život je život bez smrti, bez utrpení a bolesti. Právě takový život byl dán lidské duši. V něm se všechno projevuje v pravý čas. Není v něm nepokojů, nýbrž neustálá práce. Život sám o sobě je jeden. Fyzický život, duchovní život a božský život jsou tři velké projevy celkového jediného života. Odlišují se svými počátky, obsahem i cíly. Fyzický život se neustále mění a přetváří. Je životem na vodní hladině, životem mořských vln. Duchovní život se proměňuje, aniž by se měnil. Je to život v hlubinách moří a oceánů. A božský život se nemění ani nepřetváří. Všechny tři projevy života jsou úzce propojeny. Jsou součástí jednoho celku, globálního, nekonečného života. Aby člověk pochopil život a byl užitečný sobě i druhým, musí začít fyzickým životem a postupně stoupat k duchovnímu a božskému životu. Kdo nemá rád fyzický život, těžko si najde vztah ke světlu. To proto, že světlo je obsažené ve fyzickém světě, v rostlinách, ovoci. I hygiena fyzického života začíná správným využitím světla obsaženého v rostlinách a ovoci. Jinými slovy řečeno, světlo začíná správnou stravou. Jídlo je tedy předmluva k fyzickému životu, podobně jako hudba je předmluva k duchovnímu životu a modlitba předmluva k božskému životu. Život je poklad, který je nutné chránit.
Chraň ho s pomocí moudrosti. Chraň ho s pomocí pravého vědění, které z moudrosti vychází. Nechej ho svobodně tryskat z velikého pramene lásky. Osvětli ho s pomocí pravdy, světa, absolutní rozumnosti. S pomocí pravdy, která dává životu svobodu ve všech směrech. Protože i život má své svítání, východ slunce a poledne. Svítání v životě, to je láska. Východ slunce v životě, to je moudrost. Poledne v životě, to je pravda. Rozedni se v životě, vypuč. Vstaň, narovnej se a vnímej, že jsi spojen se všemi bytostmi na zemi i na nebi. Vyjdi v životě, jako když ráno vychází slunce. Rozkveť a vydej plod. Dosáhni poledne života, dozraj. A až dosáhneš poledne života, ochutnej jeho velký smysl, jeho bohatý plod. Poledne v životě, to je pravda. Duše. Oddělení lidské duše od Boha představuje jeden z největších okamžiků v bytí. V andělském světě ho znají pod pojmem svítání lidské duše. Duše vychází z prazdřídla jako božský paprsek a vstupuje do nekonečného vesmíru, aby vykonala práci, která ji tam čeká. Duše je věčná. Je věčná, jako je věčný Bůh. Ale zatímco Bůh je absolutně neměnný, duše se stále mění a tím se rozvíjí a získává nové vlastnosti. Lidské duše žijí a pohybují se v Bohu. Jsou v něm po celou věčnost, i když se v různých momentech projevují různě. Existují pospolu, třeba že z Boha nevyšli současně. Žijí jeden a týž život, ale vzájemně se odlišují. Odlišují se proto, že každá duše představuje jeden stav v božském vědomí. Duše, to jsou stavy, v nichž se božské vědomí projevilo v čase a prostoru. Proto říkáme, že existuje pouze jedna velká božská duše a všechny ostatní duše jsou jejími projevy. Všechno na světě se může ztratit, ale duše nikdy. Nemohou se ztratit, protože se nemůže ztratit ani božská duše, božské vědomí. Lidé dnes duši neznají, sebe si uvědomují ne jako duše, ale jako osoby. Osoba, to je fyzický člověk, nikoli v pravé já. Pravým já je pouze duše. Lidé znají osoby druhých, ne však jejich duše. Jejich duše jsou jejich pravými bližními. Pokud si lidé neutvrdí ve svém vědomí, že jsou živé, rozumné duše, pokud se budou cítit stále jen jako osoby, jako rozum a srdce, jako muži a ženy, ničeho nedosáhnou. Všechny tyto formy vědomí už byly vyzkoušeny. Vloží-li však lidé do svého vědomí myšlenku, že jsou živé, rozumné duše, vnesou do svého života něco, co jim dodá nový směr. Protože při dnešním rozvoji člověka není vyššího stavu než stav duše. Ten stav obsahuje všechny podmínky, všechny možnosti božské lásky. Pouze v duši se může Bůh projevit ve své úplnosti. Láska se může plně projevit jen skrze duši.
Pokud vyjádříte svou lásku srdcem, bude vyjádřena jen napůl. Pokud ji vyjádříte jen rozumem, bude vyjádřena zase jen napůl. A všechny slabosti ve světě pocházejí z těch polovin. Lidská duše byla v rozpuku, dokud nenasadila pupeny. V naší epoše se pupeny rozevírají. Rozevírání pupenů duše patří mezi největší okamžiky v kosmu a říká se mu rozkvétání lidské duše. Všechny vznešené bytosti v božském světě očekávají s rozechvěním toto rozkvétání. Vědí, že jsou v ní zapsány veškeré projevy Boha, stejně jako vše, co bylo před nimi, co je dnes i vše, co se stane v budoucnu. Vědí, že lidská duše je svatá kniha, do níž Bůh vepsal svým zvláštním, pro ně neznámým způsobem vývoj celého bytí. Proto s tak mocným rozechvěním očekávají rozkvetení lidské duše. Květ, do kterého se duše rozvine, zazáří v celé své kráse a Bůh do něho vlije své světlo a lásku. V lidské duši je skryta taková krása, jako v žádné jiné bytosti na světě. Ta krása se nemůže s ničím rovnat. Dokonce i Bůh, když pohlédne na formu lidské duše, zaplesá. Když rozkvete lidská duše, přispěchají všichni andělé, všichni služebníci Boha. Od nepaměti čekají na její rozkvetení, aby ochutnali její nektar. Tím, že přijdou, přinesou zároveň novou kulturu, kterou nazývají kulturou lásky. Když Kristus sestoupí na zemi, sestoupí právě proto, aby pomohl lidským duším. Protože každá duše, která přišla na zem, má svůj hlavní úkol, který musí sama vyřešit. Na světě jsou rozumné duše, které se chtějí pozvednout a žít vědomě. Kvůli nim sestupují na zemi velcí učitelé a pomáhají jim i všechny milující a zářící duše, které ve světě pracují. Protože jen duše, které milují a svítí, mohou pomáhat jiným duším. Své vlastní zkoušky na zemi mají za sebou. Božské vědomí je v nich probuzeno. Ale nechtějí opustit zemi a říkají, teď budeme žít na zemi my a za jakýchkoliv podmínek. Budeme žít tak, jak Bůh chce. Dnes už víme, jak to má být. Pro lidskou duši, která se chce pozvednout, není nic nemožného. Je silná díky svému spojení s jinými dušemi, které jsou jí pravými bližními. Čím větší je počet duší, s nímž je lidská duše spojena, tím je silnější a méně zranitelná. Úspěch duše závisí na tomto počtu. Vědomí duší, které se účastní pozemského života pro jednu duši, je zakotveno v lásce. A proto jí pomáhají nezištně a obětavě. Proto také umění žít v pozemském životě tkví v tom, nakolik člověk, dokud žije na zemi ve své malé formě, dokáže navázat spojení s dušemi jiných lidí. V tom je klíč k úspěchu. Když vás některá duše miluje, je schopna vám pomoct, kdykoliv se v životě ocitnete v nesnázích. A když mnoho duší zaměří svou lásku k jednomu člověku,
Ten člověk se může stát čímkoliv. Básníkem, malířem, hudebníkem, učencem. Veliká láska je síla. Cesta každé duše je přesně vymezená. Nikdo ji nemůže změnit. Je nemyslitelné, aby jedna duše odklonila trvale z cesty jinou duši, protože Bůh bdí bedlivě nad všemi dušemi a řídí jejich pohyb v nekonečném vesmíru. Každá duše je sama o sobě malým vesmírem, jež má v obrovitém vesmíru svoji oběžnou dráhu. Duše má jednu velkou vlastnost. Může se zmenšit, stát se nekonečně malou. Může se rozšířit, stát se nekonečně velkou. Jako její velký vesmír. Duše vzešlé z Boha mají mezi sebou postupně podobné vztahy, jaké mají mezi sebou tóny hudby. Vzájemně tvoří harmonické skupiny. Vytvářejí oddělené systémy pohybující se spirálovitě v nekonečném prostoru. Ve svém involučním pohybu sestupují do skupin, ale zůstávají v různě hustém prostředí, protože ne každá je schopná překonat odpor opačného prostředí. Jen část z nich dosáhne nejhustší matérie. Tak jsou duše pospojovány jako nějaký řetěz, jemž prochází různými oblastmi. Při evolučním pohybu postupují duše podle stejného zákona. Různé duše vcházejí do různě řídkých prostředí. Zamilovat si duši člověka, v tom je pravá morálka. Kdo se chce ale zabývat lidskou duší, musí mít kvalitní rozum, aby pochopil hluboké procesy, které v ní probíhají. V lidské duši je hloubka. Hloubka a nekonečná velikost. Lidská duše žije mimo náš svět, žije ve světě, jenž je mnohem rozměrnější, než je ten náš. Na zemi je jen její miniaturní projekce, jen dočasný host rozumu a srdce. Když duše sestoupí do člověka, člověk se stává veliký, vedený inspirací a ušlechtilý. Vzdálí-li se duše, zbude z něj zase jen obyčejný člověk. Všechny velké myšlenky a přání vycházejí z pramene duše. Duše se zas napájí z jiného pramene, z lidského ducha. Lidský duch se napájí z ještě většího pramene, z Božího ducha. A Boží duch se napájí z toho největšího pramene, z absolutního, neznámého ducha bytí, o kterém nikdo nic neví. A tak si pamatuj, jsi duše a ne tělo. Jsi duše počatá kdysi v božském duchu, počatá v lásce. Nyní je tvá duše pupen, který čeká, až rozkvete. Soustřeď na něj své vědomí, protože nadešel jeden z největších okamžiků tvého života. Rozevři se velkému slunci, které ozařuje celý božský svět. Pravda. Boha chápeme dvojím způsobem. Když z něho vycházíme, chápeme ho jako někoho, kdo se ohraničuje sám v sobě. Když zahájíme svůj rozvoj a vycházíme přitom z konečného ohraničeného a směřujeme k tomu, co je bez počátku a bez konce, chápeme ho jako nekonečného a odvěkého. Pravda, která vyšla z nekonečného, udělala věci konečnými. To ona vyjádřila nekonečno.
Bůh jako pravda nás přitahuje a Kristus ukazuje pravou cestu našemu vnitřnímu pohybu k Bohu. Proto je pravda směrovkou k nekonečnosti a odvěkosti, jež jsou spojeny s ohraničeností. Je psáno, hlavou tvého slova je pravda. A my víme, že všechny pohyby vycházejí z hlavy a k ní se zase vracejí. Hlava ukazuje směr. Když o někom řekneme, že má hlavu na svém místě, myslíme tím, že ví, kam směřuje. Jen člověk, který zná pravdu, zná směr svého života. Ve vesmíru je všechno v pohybu. Země se točí kolem slunce. Slunce se točí kolem jiných sluncí. Jeden pohyb dává vzniknout druhému pohybu. Společný směr všem těmto pohybům dává pravda. Ale nepohybují se jen vesmírná tělesa. Přání, city a myšlenky člověka vytvářejí miliardy světů a systémů, které směřují k velikému cíli, k pravdě. Je třeba, aby člověk znal všechny cesty svého pohybu. Pohyb se nesmí za žádnou cenu zastavit. V pravdě není dovoleno ani sebemenší zaváhání. Všechno je v ní přísně určené. Každé zaváhání je osudné. I ten nejmenší pohyb člověka, který se odklonil. Je natolik spojen s jinými pohyby, že i nejmenší zaváhání může způsobit katastrofu. Protnutí cest v nekonečnu. Bytosti, které nežijí podle pravdy, jdou, kam je oči vedou. Proto jim příroda vymezila hranice. Pravdou se rozumí pohyb v určitém směru, ve směru, kterým se pohybuje všechno ve vesmíru. Od života v ohraničení k životu bez počátku a konce. Pravda vás učiní svobodnými. Úsilím a touhou lidské duše je být svobodná. Je to velký impuls, ke kterému nedojde v běžném jedinci, nýbrž jen v takovém, ve kterém je už vědomí probuzené. Svoboda je velký impuls v člověku, v němž se probouzí božské. Pravdou se rozumí to vyšší v něm. Zamiloval si pravdu v člověku. Celý lidský život spočívá na pravdě. Pravda přináší svobodu. Když se hovoří o svobodě v absolutním slova smyslu, rozumí se tím duch člověka. To, co je v něm nejvyšší, nikoliv tedy rozum. S pomocí pravdy se můžeme dostat z okovů dočasného života a smrti a přejít do věčné svobody. Lidé říkají, že pravda je příliš abstraktní pojem. Nemají pravdu. Pravda je realita ležící v samotných základech našeho života. Je to svět nevýslovné krásy, který má své barvy, tóny, hudbu. Je to svět, který existuje a bude vždy existovat. Ve světě pravdy jsou všechny věci přísně, přímo matematicky přesně určené. Neexistuje nic nepředvídatelného ani náhodného. Pravda je nezávislá na osobních názorech lidí, ať si o ní myslíte cokoliv, ať se k ní přibližujete nebo se od ní vzdalujete. Nic nezměníte na tom, jaká je. Láska vždy směřuje k pravdě. Pravda je objekt lásky. Bez pravdy jako objektu se láska nemůže projevit. Také krása je výrazem pravdy.
Jaká je krása ve vztahu k člověku, taková je pravda ve vztahu k božskému světu. Pravda je jeho světlem. Protože pravda patří ke světu bez smrti, je hříšným lidem nedostupná. Hovořit k hříšným lidem o pravdě je stejné, jako když matematik hovoří k analfabetovi o diferenciálních rovnicích. Láska je shovívavá k lidským hříchům, k jejich slabostem. Pravda je naopak přísná a neúprosná. Pravda nesnese nevzdělanost, slabost nebo nečistotu. V tom je její dokonalá krása. Proto, kdo je slabý, ať jde k lásce. Kdo je nevzdělaný, ať jde k moudrosti. Komu bylo ukřivděno, ať jde za spravedlností. A kdo chce být dokonalý, ať jde za pravdou. Domníváte se, že pravda je na straně bohatých? Nikoliv. Domníváte se, že je na straně chudých lidí? Nikoliv. Myslíte si, že je na straně učenců, filozofů, věřících, okultistů? Nikoliv. Nikde jí není, protože tento svět je svět utrpení a smrti, svět neustálých proměn. A na takový svět pravda nemůže přijít, sem nemůže sestoupit. Pravda rozmlouvá se slunci, moudrost rozmlouvá s planetami. A láska je tak schovívavá, že rozmlouvá i s těmi nejmenšími a sebe bezvýznamnějšími tvory. Protože pravda rozmlouvá se slunci, její cíl je vznešený a daleký. Proto smrtelníci nemohou mluvit o pravdě. O nějakém faktu mohou prohlásit, že je pravdivý, ale o pravdě jako takové hovořit nemohou. Vlož pravdu do své duše a získáš svobodu, kterou hledáš. Zamiluj si pravdu. Jestli jsi natolik chudý, že nemáš v kapse ani groš, uvědom si, že existuje něco, co je nad veškerou chudobou. Je to pravda. Existuje něco, co je nad veškerým bohatstvím. Opět pravda. A je něco, co je nad veškerou mocí. I to je pravda. Pravda před tebou otevře veliký prostor a ty prohlédneš. Když k tobě přijde, dá tvému rozumu světlo a do srdce ti vnese mír. Tvému tělu dá sílu a zdraví. Hrdinou se může stát jenom ten, v němž žije pravda. Jen ten se může obětovat. A když se obětuje, vejde do duší svých bližních a žije v nich. Proto vám říkám především a nadevším, ať je láska k pravdě. Láska. Láska je svět, ve kterém žije božský duch. Největší svět, který znali mudrcové všech dob a o němž hovořil Kristus, je svět lásky. Když říkáme, že Bůh je láska, myslíme tím podstatu, z níž všechno vychází. Z pramene lásky vyšly a vždy budou vycházet všechny světy. Všechno na světě žije v lásce a z lásky. Všechno, co vidíme, hvězdná seskupení, slunce, planety, to vše je projev lásky. Celý kosmos v celé své obsáhlosti, veškerý fyzický svět jsou projevená, materializovaná láska. Je to veliké tělo Boha. Mimo lásku Boha nepoznáme.
Láska je spojena se všemi organickými bytostmi. Není na světě živého tvora, živé hmoty, které by nebyly tak či onak pod vlivem lásky a úzce s ní propojené. Bůh lásky není jen ve vesmíru, mimo nás, ale i v nás, v našem nitru. Je živým poutem mezi vším, co je vně a uvnitř. Láska v sobě zahrnuje všechno. Sama o sobě je nekonečná, ale všechno, co je mimo ní, je konečné. Proto říkáme, věčná je jen láska, z ní vychází život. To láska přináší plný život. I dobro, plod lásky, je v ní obsaženo. I moudrost je v ní obsažena, protože představuje formy, kterými se projevuje Boží láska. Také pravda je v ní. Pravda je nejčistší výraz lásky. I spravedlnost je v lásce, proto se absolutní Boží láskou rozumí absolutní spravedlnost. Kde není spravedlnost, není ani láska. Fyzickou stránkou lásky je spravedlnost. Aby se láska projevila na zemi, nezbytně k tomu potřebuje spravedlnost. Láska je nekonečně trpělivá a milosrdná. Ale absolutní láska vyžaduje absolutní spravedlnost. Pouze člověk, který je prozářen spravedlností, může přijmout božskou lásku. Kristus je láska projevená ve spravedlnosti, která prozáří ty, kdo ho milují. Láska je jen pro velké a silné duše. Obrovská energie je v člověku lásky. Pamatujte si, láska není pro nemocné a churavé. Láska je jen pro zdravé. Nemocní a mrtví lidé nemilují. Pouze živí lidé, naplněni božským duchem, mají srdce rozechvělé láskou. Nepodléhejte klamu. Lidé nemocní a mrtví duchem nemohou být ozářeni láskou. Když někoho slyšíte, jak říká, já jsem člověk chladného úsudku, já nemohu milovat a zabývat se takovými hloupostmi jako láska, alespoň víte, že ten člověk je hloupý, protože to nejmoudřejší a největší na světě je láska. I ta nejmoudřejší bytost, o nich se říká, že je láska, miluje. I ten, který stvořil světy, který všechno stvořil a všechno naplnil životem, který všechno obětoval, miluje. A trpaslík, který se holedbá chladným úsudkem pro toho, že by bylo zbytečné milovat? Kristus se stoupil na zemi, aby projevil lásku. A lidé střízlivého ducha, ti, že by neměli důvod milovat? Procestujte celé nebe, celý vesmír, obejděte všechny světy. Všude vám řeknou, že Bůh je láska. Zeptejte se kteréhokoliv anděla, jestli nás Bůh miluje. A řekne vám, chtějte po mně raději, abych rozbil své uvědomění a zahodil všechno, čeho jsem během věků nabyl. Jenom na mě nechtějte, abych odpovídal na tak nebetyčno hloupou otázku, jako jestli vás miluje Bůh. A v skutku, Bůh nemůže změnit sám sebe. Kdybychom přijali, že Bůh může změnit sám sebe, připustili bychom, že existuje nějaká vnější síla, která ho ohraničuje. A to je nemožné. Láska je neměnná. Vždy nás bude ozařovat.
Vzpomeňte si na slova písma. Bůh si tak zamiloval svět, že poslal svého prvorozeného syna, aby nezhynul nikdo, kdo na něho věří. To znamená, že když si Bůh zamiloval svět, dal v oběť to nejdokonalejší, to nejvznešenější, svého prvorozeného syna, aby pozvedl duše, které věří v lásku. Věru věřit lze jen v jedno, v lásku. Každá jiná víra je klam. Láska je nad všemi národnostmi. Láska je nad všemi náboženstvími. Ona sama je náboženství. V božském světě neexistuje náboženství, tam existuje jen láska. Atmosférou v božském světě je láska. Tam všechno dýchá láskou. Ale protože se láska na zemi nemohla projevit, objevila se náboženství. Chcete-li splnit vůli Boží, musíte rozhodně zvolit místo náboženství lásku. Pak každý, kdo vás má rád, bude knězem a služebníkem ve vašem chrámu. To veliké, čeho na světě můžeme dosáhnout, je poznat Boha jako lásku. Krása života je v našem spojení s Bohem lásky. Láska v sobě obsahuje všechny podmínky, všechny metody, všechny dispozice, kterých je třeba, aby se lidská duše rozvinula v celé své plnosti. Jenom ona v ní může probudit skryté možnosti. Věda ani umění se nemohou stát stimuly dostačujícími probudit lidskou duši. Jsou to jen momentální úkoly. Jedinou pravou prací na světě je studium a uplatňování vědy o lásce. Je to veliký předmět zkoumání duše. Začne-li člověk s láskou jako velikou a mocnou silou, jeho duše a duch se probudí a člověk naváže reálné spojení s fyzickým, duchovním a božským světem. Pouze s pomocí lásky může pochopit vztahy, které existují mezi těmito světy, jako i smysl veškerého života. Najedno nezapomeňte, v životě člověka je jen 10 šancí, kdy může začít s láskou. Každých 10 let má možnost začít pracovat s tou mocnou silou. Zbytek života je vyhrazen samotné práci. Zachytí-li člověk jednu z těch šancí, jednu z paprsků velikého slunce, které ozařuje velký kosmos, všechno vznešené a ušlechtilé v jeho duši začne kvést, nasazovat plody a zrát. Plody duše uzrávají pouze pod paprsky tohoto slunce. Když zazáří první paprsek lásky, ucítíte v duši takové nepopsatelné blaženství, takové světlo, takový mohutný impuls ve svém mozku, takovou touhu ve své vůli, že všechny překážky světa začnou mizet. Několik okamžiků prožitých v božské lásce má nesrovnatelně větší cenu než tisíce let obyčejného lidského života, prožitého ve víru, požitků a rozkoší. Milovat znamená hledat Boha. Je třeba Boha milovat, abychom ho přijali a okusili. Když ho přijmeme, okusíme jeho moudrost. V písmu se říká, zamiluj si Boha celým svým srdcem, celou svou duší, celým svým rozumem a celou svou silou. A svého bližního jako sebe samého. Je to jediný zákon, který se projevuje ve všech třech světech.
Láska k Bohu jsi v božském světě. Láska k sobě, ke své duši, jsi v duchovním světě. Láska ke svým bližním, jsi ve fyzickém světě. Uplatní-li člověk tyto zákony, není na světě síly, která by se mu mohla postavit. Není myšlenky, která by se mu nepodřídila a neposloužila jeho ideálu. Zapamatujte si jednu velikou pravdu. Jenom Bůh miluje, protože Bůh je láska. Není na světě člověka, který by dokázal milovat sám sebe. Člověk může být hlasatelem lásky, ale milovat sám ze sebe nemůže. Chtít být někým milován znamená chtít, aby tě miloval Bůh. Aby Bůh mohl projevit na zemi svou lásku k tobě, musí si vybrat některého člověka jako prostředníka a skrze něho se ti projevit. Stačí, když na zemi žije jeden jediný člověk, který tě má rád. Láska v božském smyslu je rozumný projev mezi dvěma povznešenými dušemi, které jsou na stejné úrovni rozumem, srdcem či snahami. Mezi dušemi stejně ušlechtilými, stejně duchovně pozvednutými. Jenom takové dvě duše si mohou rozumět. Láska mezi nimi bude jako hudba, protože jen dva opravdoví virtuózové mohou hrát spolu. Často se ptáte, má nás někdo rád? V přítomnosti člověka, který vás má rád božským způsobem, zmizí mrknutím oka všechno, co vás sebe více tíží. Ať už smutek nebo zklamání, ulehčí se vám a život se rozjasní. Láska se projevuje tak, že si člověk někoho zamiluje a zahoří k němu sympatiemi, jako k nikomu jinému na světě. V opačném případě se láska nepromítne do konkrétního činu lásky. Z lásky vychází i akt odpuštění. Jenom láska odpouští. Pravá láska je silnější než smrt. Kdo miluje, neumírá. Láska přináší nesmrtelnost. Lidé umírají na nelásku. Pokud má matka ke svým dětem silnou, neochvějnou lásku, smrt jí je nemůže vzít. A nejenom smrt, žádná síla na světě nemůže rozdělit dvě bytosti, které spojila láska. Láska vytváří nejpevnější pouta v životě. Když dvě duše vytvoří s pomocí síly lásky takovou pevnou jednotu, společně vytvoří jednu dvojnásobně mocnou a dvojnásobně světlou duši s dvojím vědomím. Ty dvě duše se setkají s jinými dvěma dušemi spojenými stejným způsobem. Spojí se a vytvoří ještě jednu mocnější duši. Tak pokračuje božský proces lásky, který jediný je schopný vytvořit mezi dušemi pevnou a nerozlučnou jednotu. Tímto způsobem se v božské lásce sjednotí všechny duše v jeden celek tak pevný a mocný, že žádná síla na světě nebude schopná rozbít její nerozborné spojení. V takovém svazku pak žije každá duše v ostatních duších a všechny duše žijí v každé jedné duši. Tak se uskuteční jednota v mnohosti a mnohost v jednotě. Spása člověka závisí výhradně na lásce. Když se v člověku projeví láska, třeba i zhřešil, opět vstane a povznese se nad momentální stav. I štěstí člověka závisí na lásce.
Díky lásce, která ho navštívila, člověk zakusí štěstí a v něm rozšíření a plnost. Člověk uslyší hlas všech živých bytostí a pocítí puls společného života, protože láska je kolektivní projev všech rozumných bytostí, jež ukončili svůj vývoj a stanuli v jednotě s Bohem. Láska jedné z těch bytostí je kolektivní láskou všech. A jestli láska jedné bytosti není kolektivním projevem všech rozumných bytostí, není to láska. Proto se vyšší ideální láska projevuje v lásce ke všem lidem, aniž bychom pochybovali o jejím původu. Milovat lidi, i když tě nenávidí nebo osnují proti tobě hanebnost, stále jim pomáhat, aniž o tom vědí, to je ideální láska. To je to, co se nazývá sloužení Bohu. Je to jeden ze základních rysů božské lásky. Že k nám přicházejí nezávisle na tom, jestli hřešíme či nikoliv. V lásce je magnetická síla, je klíčem, který odemyká vše, co je uzamčené. Láska má své svaté jméno, ztracené magické slovo, které znalci kabaly hledají od nepaměti. Svaté jméno lásky, to je magický klíč k nesmrtelnému životu. S jeho pomocí se všechny záporné energie mění na kladné. S ním člověk může všechno. Proto se říká, že pro lásku není nic nemožné. Jediná síla, která může magicky proměnit celou bytost člověka, je láska. Musí jít proniknout skrz naskrz i do těch nejmenších záhybů duše, aby ho mohla změnit. Láska musí naplnit lidského ducha. Musí se projevit v lidské duši plně, dokonale a nekonečně. Musí zakořenit v jeho srdci svou podstatou i obsahem. Musí působit i v jeho rozumu jako skrytá síla. Existují čtyři projevy lásky v člověku. Láska působí v srdci jako touha, v duši jako cit, v rozumu jako síla, v duchu jako princip. Je to celý cyklus rozvoje od počátku do konce. Láska jako touha míří k centru země. Jsou to kořeny lásky. Láska jako cit směřuje k slunci. Jsou to větve. Láska jako síla se projevuje pouze u géniů a svědců. Projevuje se u všech těch, kdo se obětují pro nějakou božskou věc. Do lásky jako síly patří i sebeobětování. Pouze člověk s rozumem může uskutečnit lásku jako sílu. Na svět dnes přichází láska jako princip, zahrnuje všechno. Do lásky jako síly patří přitažlivost i odmítnutí. Jsou v ní rozpory. V lásce jako principu všechny rozpory mizí. Člověk musí projít všemi stupni lásky. Musí projít láskou jako touhou, jejími kořeny. Musí projít láskou jako citem, jejími větvemi. Láskou jako silou, jejími květy, i láskou jako principem okusit božský plod lásky. Dokud láska nepřijde na svět, svět se nezmění. Láska je veliký oheň, který přináší život. Ale není nad ní strašlivější síly, pokud je s ní někdo v nesouladu. Takovým lidem hrozí pekelná muka. Oheň lásky jako mocná vlna přichází nyní na svět. Roztaví všechno, co nesnese vysoké vibrace lásky.
Pokud láska není přijata správně, její sladké šťávy se pod vlivem zvláštního druhu astrálních fermentů přemění v neobvyklý druh vína. Lidé se jim opíjí ve chvíli, kdy se v nich zrodí touha po lásce a začnou se dopouštět tisíce hříchů a přestupků. Ale ty, který si uvážlivý, jistě odlišíš toto víno lidské lásky, jež vzniklo později od sladkých šťáv pravé lásky. Spušť se směle ke kořenům lásky, rozepni se doširoka v jejich větvích. Rozkveť jako květ lásky, uzraj jako plod lásky. A až vstoupíš do světa, kde zrají její plody, zaspívej píseň člověka, který uskutečnil tu předlouhou pouť lásky od kořenů až k jejím plodům. Slyš tu píseň. Bůh je láska, věčná, nekonečná, plná života, života blahého Božího ducha, ducha svatosti, ducha milosrdenství, ducha naplněného absolutním mírem a radostí pro každou duši. A uslyšíš odezvu milujících duší. Půjdeme tou cestou světla, na níž vládne Boží láska.